Zdravím všechny u nového videa, dneska si přečteme další vaše strašidelné příběhy. Tentokrát 29. díl. Pokud mi také chcete poslat váš strašidelný příběh, tak dole v popise videa máte hned ten první odkaz a jenom tam je pište. Děkuju. Ahoj Ani, dalo by se říci, že jsi mé dětství, protože tě sleduji už opravdu dlouho. Je mi 22 let. Vlastně ti za to moc děkuji, ale teď k příběhu. To já moc děkuju. Bydlíme ve starém velkém rodinném domě ve vesnici na samotě u lesa, ve kterém se před naším bydlením a rekonstrukcí obsila paní. Léta se nám tu dějí věci, které si nedokážeme vysvětlit. Chození po schodech, klepání na dveře, zavírání místností, kdy nikdo kromě mě není doma. Hlasy, neustálý pocit sledování je taková nudná klasika, kterou zažívá hromada lidí. Jedna z nejděsivějších věcí, která se mi stala, je ta, že jsem jako malá holka v zimě šla čekat ven před dům na rodiče, abychom se společně podívali na večerní ohňostroj. Mamka dodělávala něco v kuchyni, kdy mě celou dobu pozorovala z okna a otec se měl oblékat. Vyšla jsem ven ze dveří a viděla u auta obrovské modré světlo, které mi připomnělo záři svítilny. Myslela jsem si, že je to nejspíš táta, už oblečený, a čeká na nás první. Šla jsem za ním a ta záře pomalu odcházela dál k plotu. Volala jsem dokola: tati, tati, počkej, a stále ticho. Nakonec záře došla k plotu zahrady a zmizela. Byl to opravdu dost nepříjemný, mrazivý pocit. Potom jsem zjistila, že venku celou dobu nikdo nebyl a mamka tu modrou záři viděla také z okna kuchyně. Za pár týdnů jsem měla oslavu 10. narozenin. Pozvala hromadu dětí ze školy a fotili jsme se všichni hromadně v obýváku. Fotek byla spousta a nechali jsme je pro všechny ty děti vytisknout na památku. Druhý den mě začali upozorňovat na jednu z fotek, kdy byl v okně zachycený modrý obličej. A stojím si za tím, že to blesk nebo odraz být nemohl. Děkuji, pokud zveřejníš do videa. Já ti strašně moc děkuju za tvůj příběh a hlavně za to, že už takhle dlouho sleduješ má videa. Neskutečně si toho vážím. Co se týče toho modrého světla, tak přemýšlím, jak bych si to vysvětlila. Jako první, co mě napadlo, bylo to, ne třeba, že by to byla duše, jako taky by mohla být, ale první mě napadl anděl. Já nevím, jestli jste viděl někdo z vás to video, ale taky jsem natáčela o andělech. A tam jsme se o tom jako víc bavili, dívali jsme se na různé fotky, videa a taková jakoby záře tam prostě byla. Takže jsem si říkala, jestli náhodou to třeba nebyl anděl, kterýho není třeba se bát, ale když se vám zase děje nějaká paranormální aktivita, tak to potom už zase by mohla být třeba nějaká duše nebo entita, nevím. Ale jak vždycky říkám, nemůžu nic říct na 100%, takže si to zase úplně tolik nemůžete brát k srdci, co řeknu. Kdybys tu fotku ještě stále měla a chtěla by si mi ji poslat, tak bych za ní byla hrozně ráda, protože by bylo strašně zajímavý vidět tu fotografii, když znám ten příběh. Ahoj, dneska bych ti chtěla říct strašidelné příběhy z mojí chalupy. Ale první chci říct, že mě moc baví tvoje tvorba na YouTube a moc přeju štěstí v tom, co děláš. Děkuju, děkuju. Všechny příběhy jsou reálné, co se mi staly, anebo někomu z mojí rodiny. První událost, která se nedala vysvětlit jinak, než že to nebylo něco normálního asi, se stala mému tátovi. Tu dobu jsem ještě nebyla ani na světě a táta měl čerstvě koupenou naší chalupu. Ještě je asi dobrý říct, že naše chalupa je ze 17. století a byla součástí vesnice, která už neexistuje. Zbyly jen tři chalupy a jedna z nich je mojich prarodičů, kde můj táta v podstatě napůl vyrůstal. V naší chalupě před námi bydlela jedna stará paní, kterou si můj táta skoro nepamatuje, protože umřela, když byl malý, a od té doby v tom baráku nikdo nežil a jen se dědila po jejich rodině. Její vnuk ji prodal mému tátovi. Abych se vrátila k příběhu, tak se to stalo asi po půl roce od toho, co byla chalupa táty, a on se rozhodl, že tam poprvé přespí. V chalupě nebyla elektřina, takže si svítil petrolejkama a spal dole v dnešní kuchyni u kamen. Říká, že bylo okolo 10:30 a on se rozhodl, že půjde spát. Venku foukalo a začínalo pršet, a tak šel zavřít okno. Když se vrátil do postele, tak se okno otevřelo do kořán. A on si myslel, že je to z toho větru a deště, a šel ho zavřít. Ale hned jak se vrátil do postele, tak se okno otevřelo znovu. Tak to už se začal bát a tak ho pro jistotu zavřel i na páčky. Jedna páčka je dole a druhá nahoře. A ta nahoře se musí ohnout dolů, aby drželo celé okno. Takže si myslel, že už se to neotevře, protože nebylo jak.
Ale pak se to okno otevřelo a hrozně bouchlo. A táta se prý hrozně bál, protože ta páčka, která směřuje dolů, se prostě otočit nahoru sama nemohla. Takže se už nezvedal kvůli tomu. A najednou prý slyšel, jak kdyby po podlaze chodily namočené bavlněné ponožky a jakože čvachtali a odešli směrem nahoru do druhého patra. Táta si pamatuje, že ta paní háčkovala ponožky a že je dávala tátovému dědovi vždycky. Takže si myslíme, že to byl její duch. Druhý příběh se stal mojí mámě a bylo mi asi rok. A moji rodiče mě poprvé přivezli na chalupu. Měla jsem postýlku hned vedle mojich rodičů. A když mě první noc, co jsem tam spala, máma dávala do postýlky, tak říkala, že cítila, jak kdyby se na ní někdo koukal. Ale moc to neřešila. Ale pak v té samé noci se prý probudila, protože mě slyšela dělat nějaké zvuky. A když se na mě podívala, tak jsem prý seděla a koukala jsem na něco a usmívala jsem se. Po chvíli zahlédla, jak kdyby v okně v tom světle měsíčním byla silueta, která se fialově třpitila a koukala se na mě. Pak prý zmizela. Od té doby se nic moc neděje, ale někdy se otevřou dveře, nebo někdo chodí na půdě, nebo mizí věci a pak se zase vracejí někam jinam. Ale už to nejsou nějaké takové velké události. Děkuju za to, že jsi to přečetla a byla bych ráda, kdybys to dala do videa, protože mě to baví vyprávět lidem. A ještě se omlouvám, že je to tak dlouhý, ale víc zkrátit to nešlo. Plus ještě promiň za gramatiku. Absolutně v pořádku, já ti děkuju za příběh a zase za tvoji pochvalu. Každopádně jsem opravdu ráda, že ses o tyhle příběhy s náma podělila. Nevím, jestli mám k tomu něco říkat. Podle mě tady ses na nic ani moc jako neptala. Já si myslím, že je to celkem dost jasný z těch informací, co jsi mi řekla. Mi taky přijde, že největší pravděpodobnost je, že je to ta paní, která tam předtím bydlela. Ale nezní to nějak negativně, nebo že by vám to chtělo ublížit, takže bych to asi tak nějak brala pozitivně. Tenhle příběh je slovenský, takže já klasicky ho budu číst na půl česky a na půl slovensky. Ahoj Ani, chtěla jsem ti už dlouhou dobu napsat můj příběh, tak ho tu máš. Omlouvám se za chyby. Takže můj příběh začíná tím, že jako malá jsem viděla postavy. Jako malý dítě jsem si to neuvědomovala, že to nejsou lidi, ale duše. Proto asi keď jsem hovorila rodičům, že někoho vidím, měli zhrozený výraz. Ano, jako každý jsem se potom zapletla do tej dosky, kde se vyvolávají duchovia, neboli Ouija board. Začalo to tím, že jsme to s kamarádami brali jako srandu. Nevěřili jsme tomu, všichni jsme si mysleli, že to někdo posouvá z našich kamarádů. Ale potom to, co jeden večer se stalo, jsme tomu začali věřit. Vyvolali jsme naší kamarádky dědu. Nevyzní to strašidelně, ale ta duše, co udělala v ten večer, na to z nás nikdo nezapomene. Jako každý jsme začali vyvolávat ducha. Vyvolali jsme teda duši dědy, naší kamarádky. Začali jsme se ho ptát na otázky. Keďže jsme to vyvolávali v chodbě, v paneláku a byla tam už tma, tak jsme si svítili takovým tím světýlkem, co zasvítí jenom na pár sekund. Ale ono po jedné otázce začalo blikat. Otázka byla, jsi vlastně její děda? Najednou se začaly otevírat dveře a bylo okolo nás vela postav. Já si pamatuju 4 a z toho 3 si pamatuju z dětství. Okamžitě jsme ukončili tuhle konverzaci, potom jsme podpálili tu desku. Na začátku ani nechytla, byla z dřeva. Po tomto incidentě nevídám postavy, ale vidím zosnulých lidí v snoch. A někdy se něco v mojej izbě posouvá. Ptala jsem se celé rodiny, jestli to oni dělají, ale mám potvrzené, že to oni nejsou. Nevím, co tu je, ale doufám, že to zmizne. Děkujem, že jsem se mohla o tento příběh podělit. Tak ahoj, Nikol. A ti moc děkuju, Nikol, že ses o tenhle příběh s náma podělila. Abych se k tomu nějak vyjádřila, tak já na to upozorňuji pořád, nemám to ráda, ale chápu, hodně dětí tohle jakoby zkouší vyvolávání duchů, buď přes tuhle tu Ouija board, nebo přes něco jiného, nebo normálně jen tak. Opravdu to není dobrý. Já vím, že je to jako zajímavý, je to také jako zajímavý pocit, bojíte se prostě, ale jak vždycky říkám, nevíte, co kontaktujete na druhé straně. Právě hlavně u té Ouija board. Ouija board je v tomhle strašně nebezpečná. A jak bylo řečeno v tomhle příběhu, vyvolali něco, ale pak už nevěděli, jestli je to ten děda. Já si osobně netroufám říct, co to bylo. Každopádně já doufám, že to, co máš teď u sebe, nějakou tu duši entitu, že to brzo přestane, držím ti palce a při nejhorším je třeba nechat odvést do světla. Každopádně dneska zdravím Jirku za to, že má zaplý mé notifikace. Moc si za to děkuju a pokud chceš, aby tě příštím videu pozdravila, tak se hoď u mě
odběr a zvoneček a napiš do komentáře hotovo a třeba příště pozdravím právě tebe. Ahoj, na začátek se omlouvám za chyby, protože jsem ze Slovenska. Absolutně nevadí, já děkuju, že jsi to kvůli mě překládala. Na duchy, duše a paranormální věci věřím skoro celý život. Už je mi momentálně 23 let, ale od malička jsem viděla často v noci postavu na chodbě mezi dveřmi. Neviděla jsem tvář, jen jakoby stínovou postavu, která tam vždy jen stála. O nějaký čas později jsem na střední škole namalovala obraz dívky s vlajícími vlasy. Od té doby ten obraz pravidelně v noci padal ze stěny, i když šroub byl dobře připevněn. A jednou v noci jsem cítila, jako by ty vlasy mě lechtaly po tváři. Úplně reálný pocit, i po probuzení. Po této noci jsme dali ten obraz pryč, ale malé aktivity zůstaly. Před 2 lety se mi stalo, že jsem v kuchyni vařila a neměla jsem dobrou náladu. V jednu chvíli jsem cítila, že mě někdo zezadu objal. Ucítila jsem neskutečný pocit bezpečí a takového odpočinku. Jenže když jsem se otočila, nikdo za mnou nebyl, ani nikde v bytě. Jednou ve škole jsme se na psychologickém výcviku bavili o věcech, které jsou u nás výjimečné, tak jsem řekla o tomto. Mám spolužáka, který se věnuje okultismu a víc jsme to potom rozebírali. Ještě v tu noc jsem znovu tu postavu viděla po probuzení, jak mi sedí na posteli. Avšak postava se tentokrát postavila a odešla. Od té doby jsem ji neviděla. Mám pocit, že se mnou tehdy rozloučila, ale někdy mi popravdě i chybí. Po tolika letech. Velmi ráda si vždy prohlédnu tvá videa s paranormálním vyšetřováním, neboť u tebe je vidět, že je to reálné a přirozené. Krásný zbytek dne. Já ti strašně moc děkuju za tvůj příběh a taky za tvůj pochvalu, moc si toho vážím. Ani nevím, jestli je potřeba tomu něco dodávat. Jestliže odešla sama od sebe, tak je to asi dobře, nebo nevím, jaký na to máš názor ty, jestli si to teda chtěla nebo nechtěla, ale aspoň máš v úvozovkách klid, ale s tím obrazem je to hodně zajímavý. Proč z ničeho nic se začala projevovat v tu chvíli? Nic mě popravdě nenapadá, takže dámy a pánové, pokud vás něco napadá, tak mi to napište dolů do komentářů. Ahoj Ani, i já bych se s tebou ráda podělila o pár mých příběhů. Možná nebudou tak extrémní jako ostatní, ale i tak. První. Když se rodiče přestěhovali do svého nového bytu, vše bylo v pořádku, ale pár dní potom se jim stala taková podivná věc. Slyšeli, jak kdyby spadlo něco jako žehlící prkno. I hned se šli kouknout po celém bytě, ale vše bylo tak, jako předtím. Ptala jsem se mamky, jestli tento zvuk nepocházel od sousedů, ale ona odvětila tak, že to znělo přesně jako kdyby to bylo v jejich bytě. Druhý. Nebylo to dlouho, co zemřela babička. S bratrem jsme ušli spát, jenže jsme ještě byli vzhůru. V našem pokoji jsme měli takové jezdící auto, které při posunutí vydávalo specifický zvuk, který najednou pročísl naše hrobové ticho. Chvíli se nic nedělo a potom znovu. Když jsme to říkali mamce, tak to prý slyšela. Taťka vše vysvětloval tak, že auto mohlo být nějaké vybité a tak se samo posunulo. No, kdo ví. Třetí. To jsme si tak jednou večer jako malí povídali s bratrem. Najednou jsme ale ucítili jakési zavrzání, což znělo, jako kdyby si někdo sedl na postel. Hned jsme ustrašení zmlkli a schovali se pod peřinu. Když jsem se na to ráno bratra zeptala, řekl, že opravdu cítil něco, jako kdyby mu někdo sedl na postel. To je tak asi všechno. Pokud se dostanu do videa, tak zdravím. Máš dobrou tvorbu, jen tak dál. Já ti moc děkuju, jak za příběh, tak opět za pochvalu. Zajímavý, hezký příběh, takový jako rychlý, ale ve finále jako hezký, jakože líbilo se mi to, že to zase bylo něco jiného. Já bych ještě jednou všem chtěla poděkovat za vaše příběhy a omlouvám se těm, kteřím se sem jejich příběh nedostal, ale přichází jich opravdu hodně. Já děkuju, že jste se dívali a budu se na vás těšit zase příště.